za přivítání a děkuji za pozvání na ekologické dny Olomouc, kam jezdím rok od roku radši a mám to tady strašně ráda a opravdu mě to upřímně těší, že tady s vámi můžu znovu být. A nicméně budeme vstupovat do chmurných vod a protože žijeme teda v době postmoderní, době citlivé, době trigger warningů, tak já bych možná zahájila přednášku drobným trigger warningem, jako nebude to pěkné. Nebude to hezké, ono to tak vypadá optimisticky, co spojuje rozdělenou společnost, ale to tak vypadá jako, že fajn, že přeci jenom bychom mohli najít společnou řeč, ale já se obávám, že ta poenta úplně takhle veselá nebude. A pokud někdo z vás je stíhán chmurami a úzkostmi a pocitem děsu, že svět se řítí někam, tak zvažte si neutéct, jo? Protože bych vám to mohla zhoršit. Každopádně, o čem budu mluvit? Současné noční můry čtyřikrát jinak. V podtitulu přednášky. A mám na to hodinu, bajvoko. Jo, tak to stihneme. I doufejme nějak z diskuzí. O čem budu mluvit? Budeme si povídat o poslední dekádě, možná dokonce o posledních 15 letech. Mnohokrát tady zaznělo, protože tématem je teda bubli fuck, tak mnohokrát tady zaznělo, jak se nám v těch posledních zhruba 2 letech ty bubliny jako objevujou a zesilujou. A já bych tady ráda hodila takovou religionistickou perspektivu, která ukáže, že to není záležitost posledních 2 let, že jsme si na to zadělávali posledních 15 let zhruba, že to začínalo docela nevinně, tak jako usměvně, a že to prostě eskalovalo a eskalovalo během těch 15 let vlivem, jak teda vlivem sociálních sítí, o tom tolik mluvit nebudu, o tom pravděpodobně budou mluvit večer v debatě Salonu práva, minimálně Marie Heřmanová, která je odbornicí na digitální prostředí, na digitální antropologii. A taky vlivem vlastně mezinárodně politických událostí, obecně mezinárodních událostí, různých mezinárodních tenzí, mezinárodních módních vln, tak nám to napětí stoupalo. A to, co já bych chtěla dneska zkusit říct, je taková moje úvaha z poslední doby, kterou jsem dala nějak, jako, dejme tomu, koherentněji dohromady. Teď, když jsem psala text o konspiracismu vlastně do tematického čísla Reví Salvé, který teda ještě nevyšel, tak doufám, že ho nakonec z toho tematického čísla nevyhodili. A kdyby jo, tak já ho pověsím třeba na Facebook nebo něco, ale prostě je to teda shrnuto a trošičku rozšířeno to, co já jsem napsala v tom textu. A chtěla bych se tam podívat na 4-5 fenoménů, protože v tom textu není zahrnutá ukrajinská válka, protože jsem si říkala, to už by bylo teda ale hodně kontroverzní. Ale vám to řeknu tady, prostě v bezpečném prostředí ekologických dnů Olomouc. Budeme se dívat na mileniální fenomén 2012, budeme se dívat na migrační krizi, budeme se dívat na klimatickou krizi, budeme se dívat na pandemii. A na závěr teda pár nějakých opatrných slov o ukrajinské válce, která je pořád ještě v procesu, to znamená nějaký analyzovat religionistickou optikou je teď momentálně těžké, ne-li nemožné, ale nějaké úvahy kolem toho si udělat můžeme. A protože já jsem religionistka, to znamená, já jsem teoretička náboženství, tak mě to nebude zajímat politicky, nebude mě to zajímat z perspektivy třeba bezpečnostních studií, nebude mě to až tolik zajímat sociologicky, byť pochopitelně on to hraničí, ale bude mě to zajímat z hlediska, dejme tomu, jevu, které se dají analyzovat religionisticky. To znamená jevu, které bychom mohli s nějakou větší nebo menší licencí označit za náboženské nebo spirituální. A my jsme tak nějak zvyklí jako vnímat, že to náboženství je něco, co je tak nějak vystrčeno do nějaké opravdu oddělené škatulky světa a nějak se to má co nejméně prolínat s tím zbytkem světa, ale jako, jakmile se člověk začne náboženstvím teoreticky zabývat, tak velice rychle zjistí, že ono to takhle nefunguje a že tam, kde jsou náboženství opravdu živá, tak ona prostupují tou společností napříč,
Je to jako kdybychom chtěli položit hranice mezi tím, kde končí umění a začíná umění. U nějakých extrémních příkladů to půjde, ale u spousty příkladů to nepůjde. Jo? Prostě, nebo kde končí politika a začíná politika. Víte, že jsou humanitní vědci, kteří se domnívají, že v podstatě všechno je politika. Stejně tak já se můžu domnívat, že všechno je náboženství, ne protože by nešli ukázat fenomény, které s tím souvisejí opravdu málo, ale protože to je nějaká perspektiva, nějaké prisma, kterým já se na tu kulturu můžu dívat. A já tady teď použiju religionistické prisma. A religionistické prisma má jednu jako pěknou výhodu. Ono má velice dlouhou tradici poctivé snahy o neutrální pohled. Já se tady budu dotýkat velmi výbušných věcí, nábožensky, politicky, ale já tady nebudu ani horovat pro, ani horovat proti. Ta přednáška bude neangažovaná. To, co se budu snažit, o co se budu snažit, je dívat se na ty věci nějak analyticky s nějakou základní badatelskou neutralitou. To neznamená samozřejmě, že ten teoretik jako takový sám jako osoba je neutrální, nebo že to vůbec jde. Ono je otázka, nakolik to vůbec jde i v tom badatelském diskurzu, ale lze se o to poctivě pokusit, kantovsky řečeno, já se o to tady budu poctivě pokoušet, takže pokud se tam někde poznáte v hlubinách těch fenoménů, které budu popisovat, tak to jako nevadí, prostě já na vás nebudu zlá, ani hodná, prostě budu neutrální. A budou mě zajímat dvě věci, a to je milenialismus a konspiracismus. Pár slov, hrozně moc rychle k těmhletěm termínům, co to je. Milenialismus, který tady máme nahoře na tabuli, tak je odborné, takové hezky nesrozumitelné slovo pro očekávání konce světa. Jsou to věci, které my jsme zvyklí vidět u různých extrémních náboženských hnutích. Typicky se třeba udává, teď jsem řekla extrémní náboženské hnutí, tak ty to vůbec zní tak jako, že si myslím, že Svědkové Jehovovi jsou extrémní náboženské hnutí, tak z nějakých úhlů pohledu možná, z jiných ne, ale to je třeba příklad jako náboženské společnosti, kterou vlastně tam jako to vidíme, prostě ta různá očekávání konce světa, kolikrát jim to nevyšlo. Ale ona, ta očekávání konce světa můžou vypadat i dost jinak, než že čekáme, že přijde Ježíš Kristus a jedni budou do pekla, druzí do nebe a vymalováno. Ono to může právě vypadat různě a já zkusím aplikovat tu perspektivu religionistickou. Dejme tomu pod úhlem pohledu, který zkoumá ty mileniální motivy. Právě u těchto čtyřech, dejme tomu až pěti, protože s tou ukrajinskou válkou jsem říkala, že to je složitější, u těchto čtyřech jako velkých vln, které proběhly v té poslední dekádě až těch posledních 15 letech. Abychom to mohli udělat, musíme si tady rozlišit zase dva termíny, progresivní a katastrofický milenialismus. Progresivní milenialismus je očekávání příchodu nějakého nového zlatého věku. Zatímco katastrofický milenialismus je to, co si většinou představíme, když se řekne konec světa, pláč, skřípění zubu, katastrofy, prostě výbuchy, nevím, prostě hrozné věci. A on málo kdy je úplně čistý, ten milenialismus, často ten katastrofický v sobě obsahuje nějaké semínko toho nového zlatého věku, progresivní v sobě obsahuje nějaké semínko katastrof, ale dá se to takhle jako udělat jako ideální typy, které vlastně v praxi se téměř nevyskytujou. A je to pro nás důležité, abychom pak jako viděli ty různé typy milenialismu, které se v těch 15 posledních letech objevovaly ve společnosti. No a konspiracismus, to teď bylo velké horké téma v posledních dvou letech, že jo? Protože jsme byli svědky toho, jak nějací američtí lidičkové vtrhli na Kapitol a dělali tam nějaké věci a v souvislosti s tím se vlastně mluvilo hodně o hnutí QAnon a o tom, jak ty lidi vlastně věří těm konspiračním teoriím a teď se kolem toho vlastně rozbujily takové debaty většinou právě z perspektivy politologie, které říkali, no, to je to nějaká bezpečnostní hrozba, je to nějaký politický problém a na periferii toho pak běhali různí komentátoři, kteří říkali, ono je to vlastně takové pomatené náboženství, protože ty lidi věří nějakým hloupostem, které nejdou vyvrátit. Takhle, když se to řekne, je to strašně urážlivé, pejorativní a nejde to použít v té religionistice. Ale já můžu udělat to, že se na konspiracismus, který je složitým fenoménem, který má skutečně politologickou stránku, svoji sociologickou stránku, bezpečnostní stránku, že jo, protože může být bezpečnostní hrozbou v některých pojetích. Já se na něj můžu podívat religionistickou optikou a
chápat ho, já jsem tam dala to slovo mytologie, já ho jako nemám moc ráda, ale je to slovo jako názorné. Mytologie, to slovo mýtus má takovou tu příchuť, to znáte prostě z filozofie, mýtus a logos, prostě mýtus a racionalita, mýtus a věda. Je to něco, co se klade do protikladu té vědě, tak se to jako a priori nějak předpokládáme, že to je něco, co je hloupost, co jako nemá pravdu, co tak není. Naproti tomu ten logos, to už je teda, jak ty věci doopravdy jsou. To je taky vtipné, že jo, ve skutečnosti všichni místní filozofové se teď smějou. Nicméně já můžu to slovo mýtus nahradit něčím, co mám já mnohem radši, silný symbolický narrativ, jo, který z nějakého důvodu je nahlížen jako pravdivý. A ti lidé na něm participují do různé míry, na to jsou rozsáhlé výzkumy, nakolik opravdu fanoušci konspiračních teorií věří těm konspiračním teoriím. Ono se ukazuje, že skutečně natvrdo jim věří strašně jako malé procento. Ale většina to tak nějak považuje, je to tak trochu pravda. Je to, není to pravda, ale je to moc hezky, to něco ukazuje o světě třeba. Nebo něco v tomhletom smyslu, a pokud jste se někdo věnoval antické filozofii a prostě znáte celou tu debatu, jako věřili Řekové svým mýtům, je to v zásadě něco podobného. Jo? Taky vlastně ty starověké mytologie, které my jsme zvyklí vnímat, jako to je ten mýtus, tak taky jako kolik lidí jim reálně věřilo na slovo, to je jako otázka, že jo? Spousta lidí naopak třeba říkala, no takhle to jako není, to je blbost, jo? Stejně jako my s tím konspiracismem. Takže já se tady budu dívat na konspiracismus touhletou specifickou religionistickou optikou. Opakuju, neznamená to, že se na něj nejde dívat jinak. A je to nějaké prisma, které já využiju. Tak, a teď tady pod těmihletěmi dvěma úhly pohledu, to znamená, bude nás zajímat milenialismus, konspiracismus, se budeme podívat na tyhle ty čtyři fenomény, uvidíme, co nám z toho vyleze. Tak rok 2012, to je 10 let zpátky, proto já mluvím o poslední dekádě, přestože v reálu ty počátky toho fenoménu 2012 sahají až někam do 70. let. Já to tady nechci rozebírat, napsala jsem o tom knížku, prostě ještě třeba se dá někde ulovit, ale pro mě je vlastně důležitá jedna věc. Když se to začalo objevovat v médiích, vlastně na konci té první dekády 21. století, tak spousta lidí se na to dívala, to je nějaká úsměvná hloupost, kterou říkají nějací šílenci. Ale když se na to člověk podívá historicky, tak v té historické perspektivě při tom svém počátku, který se vlastně kryje s koncem očekávání věku vodnáře, dejme tomu na konci 70. v polovině 80. let 20. století, tak ten mileniální fenomén 2012 byl progresivní. To znamená, čekal příchod nového zlatého věku. Očekávala, abych byla úplně přesná, nějakou globální transformaci vědomí. A důležité pro nás je, že to předpokládalo nějakou agenci prostě těch lidí, kteří by tu transformaci vědomí měli jako prožít. Jinými slovy, bylo to závislé, nebo tak, jak se to interpretovalo v těch původních kruzích toho progresivně mileniálního fenoménu, my si tu změnu musíme sami přivodit. Jo? Samozřejmě různí duchovní učitelé to interpretovali různě, ale podstatné bylo, že je tam důležitá ta naše aktivita. A když my tu aktivitu nevyvineme, tak tu příležitost promarníme. A pokud se nám to nezdaří, tady se dostáváme k momentu, který nás bude provázet přednášku jak červená niť, tak je to naše vina, jo? Ta vina. Tady je to velice slabé. Tady se nám ten motiv viny objevuje velice slaboučce. A později, právě na konci té první dekády 21. století, začal ten mileniální fenomén z progresivního pomaloučku mutovat do katastrofického. A začaly se přetřásat takové ty věci, které si možná pamatujete, vrazí do nás nějaká tajemná planeta, pak jsem byla účastníkem mnohých debat, kde astronomové vyvraceli, že by se vůbec jako blížila nějaká planeta. A tohle pro nás bude zajímavé, že v zápětí budeme mluvit o konspiracismu. Typicky někdo zvednul ruku v hledišti a řekl, no jo, vy to ale víte, že tam ta planeta je, vy jako vidíte na tom dalekohledu, vy nám jenom říkáte, že ji tam nevidíte, protože nechcete, aby jsme panikařili, vy nám prostě nechcete říct tu pravdu. Jo? A tady už se nám 10 let předtím, než my si začneme pod vlivem vlastně hnutí QAnon prostě s hrůzou všímat konspiracismu, tak tady už máme krásnou konspirační teorii o tom, že vědci z nějakých důvodů neříkají lidem pravdu. A
Tady je důležité vědět, že ty katastrofy samotné, které se očekávaly v souvislosti s tím rokem 2012 a s tou transformací vědomí, tak ale byly vnímány jako vnější a nebyly vnímány jako zaviněné nějakým konspirátorem. Jo? Často to bylo tím, že planeta něčím proletí, dochází k nějakým přírodním jevům a tak dále. Nikdo to jako nezavinil, ale byla tam tato jako slabá konspirační linka, že ty elity to dávno vědí. A oni nám to jenom nechtějí potvrdit, protože něco. Vypukla by panika. Možná jste viděli ten katastrofický film 2012, který byl vlastně inspirován tady tímhletím fenoménem. A tam ty elity to nechtějí lidem říct proto, že si stavějí nějaké obrovské lodě, na kterých se chtějí evakuovat. A ta veřejnost se o tom jako nesmí dozvědět, protože by se jako profláklo, že ty elity to vědí a chtějí zachránit sebe a ne ty lidi. Jo? Ale pořád ještě, jak říkám, to očekávání katastrofy nebylo spojeno s nějakou jako zlovolnou skupinou. Já jsem tam dala ten poslední řádek, že marginální interpretace katastrof, ano, třeba viděli, je jako navozené mimozemštěny, a to bylo fakt jenom pár lidí. U nás třeba pamětně Jiří Maria Mašek, což je osoba, která pořád veřejně působí a tehdy byl vlastně mnohem vlivnější a byl právě jako ty jeho dvě knihy o roku 2012, hlavně ta druhá, tak to byl fakt jako to byla přehlídka prostě konspiracismu. Ale on byl spíš jako výjimka, opravdu ve většině ten fenomén, ten konspiracismus měl jenom slaboučce. A teď rok 2012 skončil, prošel, že jo, ten prosinec, kdy se to jako mělo stát, nestalo se nic. V chvíli bylo jako zajímavé sledovat, co dělají ti různí guruové v lednu 2013. No a pak se to pomaloučku uklidnilo a já jsem tehdy z toho byla trochu nervózní, jo. A já jsem tehdy psala pro National Geographic Online takovou jako sérii článků právě o roce 2012 a v tom úplně posledním článku si pamatuju, že jsem jako napsala, a co se s tím napětím v té společnosti teďko stane, když se nic nestane. Ono to napětí nebylo spojené, já nevím, jestli jsem to teda řekla, teďka si marně snažím vzpomenout, co jsem všechno řekla. Ono bylo, jo, náboženství nikdy není jen tak nějaká abstraktní věc, která nemá nic společného s tím, co se jako ve světě fyzicky děje. Tady ten důvod, proč naběhly ty katastroficky mileniální představy, byla ekonomická krize 2008. A fakt se to dá docela pěkně jako vidět, že do toho roku 2009 ten fenomén je v zásadě progresivní, ale od toho roku 2009 to najednou začne lámat. Je tam mnohem větší pozornost médií a je tam mnohem větší ta katastrofická složka. To znamená, my tady máme nějakou ekonomickou tíseň, která ovlivňuje ty symbolické světy. Logicky, to se ovlivňuje vzájemně. To není jako odtrženo, jak my jsme zvyklí, prostě oddělení náboženství od státu. To prostě, to tak v reálu prostě nefunguje. A rozhodně ne jako v myslích lidí. To znamená, to se tady prostě nějakým způsobem výrazně jako potkalo. No a když se nic nestalo, tak já jsem se právě bála, jestli se to napětí někde nevybije. A ono se to tehdy nestalo, ale ono nám to napětí eskalovalo dál. A teďko migrační krize. Prosím vás, my jsme zvyklí dívat se na migrační krizi jako na čistě prostě mezinárodně politický, dejme tomu politologický problém, maximálně se tím můžou zabývat nějací teoretici třeba xenofobie nebo těchto těch věcí, psychologie a tak dále. A já jsem si říkala, proč se na to nepodívat religionisticky. Religionisti s migrační krizí měli dost společného, ale nebyli to úplní teoretici jako já. Já taky dělám nějaké praktické věci, jako dobře, ale spíš kolegové právě islamologové, jo? Kteří se zabývali vlastně obrazem islámu a tak dále a právě jako hodně různě přednášeli. A ovšem ta migrační krize jako taková nebyla vlastně vnímaná jako náboženský fenomén. A ona samozřejmě není jenom, jo? Ale myslím si, že ta optika je užitečná v tom smyslu, že když se na to podíváme kriticky, tak ty segmenty obyvatelstva, které se bály příchodu vlastně masy imigrantů z nějakých nám jako kulturně vzdálených končin, tak vlastně prožívali jakýsi specifický typ katastroficky mileniálního fenoménu, kdy vlastně čekali ne konec světa ve smyslu planeta zanikne něco, ale zanikne svět tak, jak ho známe a přijde nějaká hrůza, které my se musíme bránit.
Spolupůsobilo v tom něco, čemu já říkám mýtus o invazi, což můžete znát, pokud jste fanoušci třeba počítačových her a fantasy filmů, jestli třeba znáte univerzum Warcraftu, jak ti skřeti, konečně ono to pramení částečně u Tolkiena, ta představa těch hord, těch skřetů, které se ženou vlastně tou plání a teď dobývají ty ušlechtilé kultury a sami jsou vlastně takový animální, zvířečtí, virilní, mužští, prostě nerovní, barbarští, prostě tenhle ten obraz. To je věc, která v evropské nebo obecně západní kultuře je prostě strašně stará, nabývá různých jako podle toho, jako kdo je zrovna náš nepřítel. A tady se to prostě nalepilo na tu migrační krizi. Takhle se to jako vysráželo do představy právě těch virilních, nebezpečných mladých mužů s mobilními telefony, kteří přijdou, podrobí si nás, vezmou si za ženy naše ženy a donutí nás zahalovat se. A prosím vás, vy se smějete, ale já jsem znala jednu paní, kterou já mám velmi ráda, jo, a nicméně ona patřila mezi ty, kteří se tohohle strašně báli a má, nebo tehdy měla 12-letou vnučku té dívce a samozřejmě dneska mnohem víc. A jako reálně jsme spolu vedli rozhovory, kdy mi říkala, já se strašně bojím, to nebylo ani jako strach, to hraničilo s jistotou, že ta holka za pár let bude muset nosit hijab. Jo, a opravdu se v ní otvíraly tyhle ty jako naprosto intenzivní pocity hrůzy, že teda ti nově příchozí nám tu kulturu vyrvou. A že se stane něco nevratného. A já si myslím, že je užitečné se na to dívat jako na katastrofický milenialismus. Byť samozřejmě úplně jiného druhu, než to, co jsme viděli vlastně v tom roce 2012. Že to byla hrůza, opravdu hrůza před tím, že náš svět zaniká. A teď se tady dostáváme k tomu samozřejmě konspiračnímu rozměru. Zase dávno před QAnon prostě tihle lidi tvrdili, někdo to řídí. Tady to není samo sebou, tady prostě někdo, všichni ty příklady známe, tady někdo, prostě nějaká šedá eminence v zákulisí tohle dělá, protože to není možné, aby se tyhle ty věci děly. Jo? A ještě k tomu teda přistupuje ta otázka viny, kterou já doufám, že už jsem zmínila v tom předchozím případě u toho roku 2012, kdy naše vina byla jenom ta, že propaseme příležitost. A tady se to téma viny vynořuje mnohem silněji. Tady se nám objevuje ta představa toho sluníčkáře a vítače, jo, který se svou bezbřehou, prostě stupiní naivitou, s otevřenou náručí vítá někoho, kdo se ho chystá úplně jako zničit. A opravdu tady si ty dvě skupiny obyvatel, které už se nám tady začínají hezky formovat a máme je tu furt, máme je tady do dneška, si začaly prostě vzájemně jako vyměňovat to obvinění z toho, kdo za to může, kdo je tady vinen. Jo? Jednak tady je nějaká ta konspirace, v nějakých kontextech společnosti tady byla ta představa té konspirace, že to jsou ti, co za to doopravdy můžou. Ale vždycky jakoby ten vztah s tím sousedem, jo, je jako mnohem víc tenzní, přestože ten soused za to jako evidentně nemůže. Ale může za to, že se s tím nic nedělá, třeba. Takže jedna strana obvinovala tu druhou, že vítá vlastně s otevřenou náručí nějaké prostě strašné dobyvatele. Ta druhá obvinovala tu první z islamofobie, z nacismu, prostě z xenofobie, z nějakých těchto hnusných věcí. Teď se nám ty bubliny začaly formovat, jo. To fakt jako není záležitost posledních dvou let, to už je tady roky. Mimochodem, reflektovalo se to i ve vědě, pro zajímavost byl velký boom prací o kolapsech. Myslím si, že na těch posledních 15 letech je moc hezky vidět, jak i ta věda jede s těmi módními trendy, protože prostě je to příležitost pro toho vědce něco napsat, co někdo bude citovat, protože teď je to zrovna prostě v kurzu. To je neutrální poznámka, nikoho nekritizuju. Já jsem to taky dělala, napsala jsem knihu v roce 2012, přiznala jsem se k tomu hned na začátku. Klimatická krize. To je téma vám blízké. A zase, jo, abychom byli pořád v té pozici té badatelské neutrality, to, že já tady teď budu popisovat klimatickou krizi jako mileniálně konspirační fenomén, neznamená, že to nemá žádnou jako reálnou podstatu. Jo? Já se tady vůbec nechci vyjadřovat, ani nemůžu, protože o tom vím houby. Jo, co dělá klima, jestli za to může člověk, do jaké míry. To je záležitost mých učených kolegů z přírodovědeckých fakult, kterým já věřím, když mi řeknou, jo, prostě tady se mění klima a tak dále. Ale to mě tady teď jako nezajímá, protože je to zase fenomén, který je složen z mnoha různých prostě segmentů, z mnoha různých prostě zdrojů. A ten jeden zdroj tady je věda.
Což teda jenom pro zajímavost, času máme dost, tak jenom taková drobnost, která mi přijde velice zajímavá. Jo? Věda vždycky v těch předchozích mileniálních fenoménech hrála takovou uklidňující roli, ale v klidu. A ono to s těmi migranty nebude tak zlé. A ona to nebude takováhle světodějná civilizační katastrofa. A žádná planeta na nás nespadne, klídek. Ale tady, protože část vědců byla do toho namočená aktivisticky, a zase nehodnotím, jestli je to dobře nebo špatně, ale je to tak, tak vlastně věda se tady stala vlastně, dejme tomu, jednou z těch zájmových skupin, jo? Prostě vstoupila aktivně do jedné z těch bublin. A aktivně se na ní ti aktivisti odvolávali. Zase, je to dobře, je to špatně, to není moje věc, ale jako viděla jsem to, myslím si, docela viditelně. No a celá ta záležitost kolem klimatické krize a vlastně celé to období, dejme tomu 3 let, jo, akorát to, jak končí migrační krize, tak se začínají objevovat ta témata té krize klimatické. Myslím, že to kulminuje tak v tom roce 2018, 2019, pak přijde pandemie, úplně to zarazí, přijdou jiná témata. Tak má prostě svoji spirituální složku. Já se na to zase můžu dívat. Jako na nějaký mix milenialismu, konspiracismu, tady v téhleté rovině. A ta mileniální složka je tady naprosto jasně vidět. Tohle myslím, že nemusím nikomu vysvětlovat. Jo? Žili tím sociální sítě velmi, konkrétní příklad je jedna moje známá, kterou nebudu jmenovat, která tvrdila s naprostou jistotou v roce asi 2016, že do 2 let nebudou v oceánech žádné ryby. Ani jedna. Všechny vymřou. Jo? Tohle, samozřejmě, když se na to budeme dívat vědecky, nemůžu to hodnotit jako přírodovědec, ale jeví se mi to jako ne úplně pravda. Minimálně ty ryby tam nějaké pořád jsou. Jiná otázka, jak se mají. Ale dobře, ale prostě je to vyhrocené, je to vyargumentované způsobem, který opravdu jako připomíná spíš jako spiritualitu, než v tomhle případě vědecký argument. A je to opravdu zcela jednoznačně jako katastrofický mileniální fenomén. Tady opravdu se očekávala iminentní, jo, prostě v reálném čase prostě hrozící fatální celoplanetární katastrofa, kterou je třeba řešit. A konspiracismus samozřejmě se tady objevovala zase na obou stranách. Ta skupina, která vlastně tohle považovala za nesmysl, tak říkala, ne, to je nějaké jako zelené náboženství, vy jste nějaký šílenci, kteří tady věří hloupostem. A ta první skupina zase těm druhým říkala, no ale vy se musíte chytit za nos a něco dělat. To jsme zase u toho tématu viny. Jinak se to stane. Vy jste tím vinni, protože jezdíte do práce prostě autem a protože netřídíte odpad třeba. Jo? Já to nechci jako karikovat, ale skutečně tady to téma viny bylo strašně silně cítit. A nejenom teda téma viny na rovině toho, kdo jako by mohl zabránit klimatické katastrofy a nezabránil jí, ale objevuje se tady i to téma vlastně toho konspirátora, těch prostě zejména teda velkých zlých korporací, které to jako vědí, že znečišťují prostředí, ale nic s tím dělat nebudou, protože jim to prostě šáhne na zisky. A teď, prosím vás, jo, zase tím, že já říkám, že to je konspiracismus, neříkám, že to není pravda. Jo, to je úplně jiné téma do úplně jiné přednášky, prostě, která by analyzovala skutečně to chování velkých korporací. Já tady analyzuju symbolický narrativ. Jo? To znamená, máme tady viníky, máme tady ten diskurs viny a tady se nám ten diskurs viny stává jako extrémně vyhrocený. A dostává se vlastně do toho konfliktu zelené náboženství, že jo, slovy Institutu Václava Klause, zelené náboženství versus popírači. Jo? A kdo teda může za to, že se dějou hrozné věci? Všimněte si, že ty ozvuky toho se nám pořád ještě teďka vrací v průběhu energetické krize, kdy část lidí říká, no jo, vy za to můžete, že je teď energetická krize, protože prostě jste uplatňovali nějaká ekologická opatření, která ale teď dělají něco. Zase není to otázka toho, nakolik je to pravda. Jo? Religionistika se obecně nezajímá o to, jak to je doopravdy, protože já, když budu studovat nějakého starověkého boha, taky se nebudu ptát, jestli existuje nebo ne. To není vůbec podstatné. Podstatné jsou ty symbolické narrativy. Takže klimatickou krizi já můžu interpretovat jako vyhrocený, silný, prostě dramatický, katastrofický mileniální fenomén. Zase s tou konspirační složkou. No a pandemie. Všimněte si, že teď jsme viděli 3 fenomény za sebou. 2012, migrační krize, klimatická krize. Všechny 3
můžu popsat jako něco, co má teda tu složku očekávání konce světa. No a teď se nám objevuje pandemie. A v první fázi, a tohle je hrozně zajímavé, jo? A v první fázi se nám objevuje ten milenialismus i v té pandemii. Ještě během těch prvních pár měsíců se prostě interpretuje vlastně zase z perspektivy nějakých jako náboženských nebo spirituálních skupin to, co se děje, jako problém toho, že teda přichází nějaká veliká krize. Typicky zástupci tradičních náboženství říkají, no prostě žijeme tak, jak si Bůh nepřál, abychom žili, protože znáte ty seznamy, prostě homosexuálové, transgender fenomén, potraty a tak dále, ženská emancipace, Bůh se na nás zlobí a tohle je boží trest. Pak se objevovaly jiné typy, které trošku souvisejí s tou environmentální aktivistickou vlnou, které říkaly, ne, tohle je trest matky země za to, že jsme na ní zlí. Tohle všechno vám můžu dokumentovat prostě na sociálních sítích a něco jsem psala už jako na tom začátku roku 2021 o tom někam tuším pro Českou televizi nějaké jednoduché popularizační články, kde prostě si můžete dohledat i ta jména. Není to, že si to cucám z prstů, fakt jako to jsou zdokumentované případy. Jenomže pak tahle ta jako počáteční jako tendence najíždět zase na ten mileniální narrativ utichla a vyvalily se ven ty konspirace. A tohle je hrozně zajímavé, jako otázka je proč, že jo? Tohle se předvídat nedá, obecně humanitní vědy jsou v tom předpovídání dost slabé, asi by se o to neměli pokoušet, nebo můžou prostě, ale pak se nesmí divit, že jim to prostě nevyjde. Ale je to zajímavé dívat se na to zpětně a říkat si, jako čím to je. Já si myslím, že ten zesilující se diskurs viny, který začíná už na tom fenoménu 2012 a roste nám skrz tu migrační krizi a skrz tu environmentální krizi, tak najednou už je prostě tak nesnesitelný, už to břemeno viny, jo, které jedni hází na druhé. Furt jsme tady v zásadě na té rovině těch dvou vlastně sociálních bublin poměrně rozsáhlých, které vlastně jedna na druhou se snaží přehazovat vinu za to, co se děje a za ty hrozné věci, které se prostě dějou. Buď za to, že za to přímo můžou, anebo že to prostě nejsou ochotné svým chováním zmírnit. Tak tady prostě vybuchuje ten konspiracismus podle mě mimo jiné jako technika, jak tu vinu fakt hodit, ale na někoho jiného. Protože i tady samozřejmě můžeme říct fajn, tak jako házíme prostě si přes tu badmintonovou síť, prostě kdo za to může, jedni říkají, můžete za to vy, protože nenosíte roušky, tak se to rychleji šíří, druzí říkají, ne, můžete za to vy, protože vy nosíte roušky a tím snižujete jako průměrnou imunitu populace a ještě nás chcete očkovat a chcete nás očipovat, prostě furt to jako jede, jo, tohleto, ne, že by to zmizelo, ale fakt se tady objevuje prostě ještě silněji ten, dejme tomu, hrůzný nelidský obrys toho konspirátora prostě za těmi kulisami. Protože tohle už je taková prostě hrozná věc, kterou už překročilo všechny hranice, že my nemůžeme jako se vinit za to, že prostě nějaké viry někde v Číně něco, prostě to nejde, to už nedává smysl, jo. Takže podle mě jako tohle je možné vysvětlení té erupce konspiracismu. Ale zároveň chci zdůraznit a zase opakuju to už po několikáté, ale opakování matka moudrosti, že to není tak, že se ten konspiracismus zjevil na zelené louce. On narůstal těch 15 let, jo, prostě s těmi různými prostě událostmi vlastně ve světě, počínaje teda tou ekonomickou krizí 2008, teď se to zesiluje. Až to prostě dorazilo do té pandemie. No a teď co s tou ukrajinskou válkou, že jo? Prosím vás, jako nemám křišťálovou kouli, nebudu říkat, jak to dopadne a zase je to věc, která mě méně zajímá vojensky, politicky, zajímá mě to z hlediska toho, jako co se teda děje prostě s tou společností. Jak teda vypadají ty symbolické narrativy? A tady je, myslím si, jedna důležitá věc, která je pro tohleto relevantní, ale zase co to udělá, já nemůžu říct. Jo. To eskalující napětí, které roste těch posledních 15 let, tak
má konečně šanci najít toho, kdo za to může. A já jsem byla jako velmi překvapená, že jsem se potkala, ono se to teda jako neujalo, jo. Což může být dobře z hlediska lidské racionality, ale může to být zneklidňující z hlediska toho, že ty tenze tady zůstávají. Viděla jsem i články, které vysvětlovaly, proč za klimatickou krizi můžou Rusové. Jo. Jsme v neodolatelné situaci. Celé to napětí za těch posledních 15 let naložit na bedra naprosto konkrétního nepřítele. A tohle jsou věci, které prostě... A zase se nám tady replikují prostě ty dvě skupiny, ty dvě bubliny, které zase prostě si hází na sebe jedna na druhou, kdo za co může a kdo je naivní a kdo to věří tomu nepříteli, ty nesmysly a co z toho jsou teda vlastně ty nesmysly. A teď samozřejmě jako můžeme si položit otázku, jestli se s tím dá něco dělat. A teď přichází ta nejhorší část toho příspěvku. Protože já, když se podívám do dějin náboženství, tak tyhle věci typicky dopadaly tak, že se ten nepřítel na sílu našel. Někdo tady zmiňoval včera upalování čarodějnic. A já jsem tak jako nadskočila, že začnu něco vykřikovat, tak jsem si řekla, ne, nic nevykřikuj, řekneš to zítra ve svém příspěvku a je to tady. Proč jako docházelo k tomu upalování čarodějnic? Prosím vás, máme vynikajícího historika náboženství a religionistu Františka Novotného v Pardubicích, který o tomhletom vlastně píše strašně zajímavé texty a on říká, upalování čarodějnic předcházela vlastně vlna konspiračních teorií. Jo, ve středověku, v hlubokém středověku, kdy si lidi vyprávěli o spiknutí čarodějnic židů a malomocných. Jo, kteří prostě chtějí jako podrýt vlastně jako křesťanský řád, zjednodušeně, strašně zjednodušeně řečeno, kdyby tu byl František, tak se ušklíbne teď, jak jsem to řekla. Ale doporučuji teda, abyste to měli přesněji jeho texty, jo. A pak se ale začaly dít věci, teď já si přesně zase nepamatuju, co to bylo, ale hrála v tom roli nějaká epidemie a snad i nějaká válka. A lidi si začali klást otázku, kdo za to může, proč se tady dějou tyhle hrozné věci. A okamžitě měli k dispozici odpovědět, takhle ta mytologie prostě funguje, takhle ty silně symbolické narrativy fungují. Tak ona to není jako blbost s těma čarodějnicema, ona je to pravda, za to můžou ty čarodějnice prostě. To oni, proto se na nás Bůh zlobí, proto nám se sílá tyhle ty hrozné věci. Protože prostě čarodějnice dělají hrozné rituály. Tak je musíme upálit. Tohle je strašně snadné. A tohle opravdu jako typicky ten fenomén toho obětního beránka, taky už to tady někdo zmiňoval, nebo obětního kozla ve francouzštině, u nás beránek. Prostě to je naprosto normální jako záležitost prostě v dějinách náboženství, že se někdo najde. Kdo se prostě upálí a nemusíme jít do takovýchhle jako arkáně prostě spirituálních příkladů. Můžeme zůstat prostě čistě u politických procesů 50. let? Jako co se dělo v té společnosti, že jo? Ona byla prostě úplně zničená tou válkou. Byly tam tenze, byly tam nenávisti, byly tam prostě nálady. A hledalo se, koho teda potrestat. Přestože jsme tady měli ty Němce, kteří za jako mohli, tak na tom zařvala strašná spousta lidí, kteří nemohla za nic, která nemohla za nic. Jo? To znamená, proto já jsem varovala pozor na to, jako končí nám to tady prostě depresivně, protože tohle je riziko dneska. Napětí ve společnosti je na svém kritickém vrcholu. Ještě může stoupat, pořád ještě může stoupat. Jo? Já nevím, co se s ním stane, já jsem pořád říkám, nemůžu předpovídat. Jo? Ale mění se nám vlastně jenom jako ten kontext, do kterého to strčíme, ty konspiračně mileniální motivy jsou tady pořád. Teď zrovna se vybíjejí na těch Rusech. A co se stane, když teď Rusové uzavřou mír, že jo? Nevážně, jako já, to by bylo super, samozřejmě. Já to těm Ukrajincům hrozně přeju, kdyby prostě se spakovali a šli. Teď jsem se přiznala k té své osobní jako politické stě. Jo, jak říkám, jako osoba nejsem politicky neutrální, jako odborník se snažím být, jo. Tak co se stane? Jo? Do čeho, do koho my investujeme to napětí v té společnosti? A teď si vemte, že stejně jako u té ekonomické krize, jakmile jsme v nějaké jako hmotné tísni, tak tyhle věci se násobí. My teď máme energetickou krizi, která nám přerůstá do ekonomické krize. Jestli to půjde ještě víc, tak se může stát cokoliv. Tak. Bu, bu, bu. Takže co spojuje rozdělenou společnost? Optimistické téma. Strašně pesimisticky končím tím, že nás spojuje hrůza, spojuje nás napětí, spojuje nás ekonomická tíseň a především, prosím vás, spojuje nás touha najít nepřítele. Nebezpečná situace. Dá se s tím něco dělat? Inu, Radek Chlup, religionista z Pražské filozofické fakulty,
někdy na jaře krásně řekl, že naše společnost tehdy, dneska už je to trochu jinak, ale pořád taky trochu, se nachází ve stavu mystického válečného vědomí. A to je jako opravdu obtížné v téhle situaci se pokusit to sklidnit. A já si upřímně moc nemyslím, že to půjde, ale třeba budeme mít štěstí a třeba to deeskaluje. A teď nemluvím o eskalaci války a to je záležitost samozřejmě prostě politických mocností a jejich vlád, ale teď myslím opravdu tu eskalaci toho napětí ve společnosti. My bychom to potřebovali deeskalovat. A teď je otázka, jak. Třeba k tomu jako věci můžeme trošku přispět tím, že to budeme pomenovávat, že se budeme snažit ne třeba ani ty bubliny propichovat, protože ono ve chvíli, kdy už tam máte ty hořící plyny, tak by to taky mohlo vybouchnout. Ale třeba jako opatrně ochlazovat, abych neskončila úplně depresivně, jo. Třeba to jde, ale